Mám rád farmení, mám rád farmení, mám rád farmení. Juchuchuchu. Ahojte lidi, zdraví vás, farmoliár. Ježišmarja, proč jsi mi bouchl? Farmoriál, jak jsem si teď začal říkat, protože neustále farmím a farmím a farmím. Takže už nebudu asi Tamoriál, ale budu Farmoriál. Ne, já chci tady ještě trošku udělat pár krabiček a pár kužiček z nich a trošičku masička, aby jsme měli trošku zásoby. A potom se vrhneme konečně na to, co říkám, už asi 20 dílů, že bych měl už konečně udělat. A teď, když toho máme dost, pojď sem krávo. Teď, když toho máme dost, tak už bych to konečně mohl udělat. A to jest tam v tom našem výtahu, co je, jakoby do té naší hlavní místnosti, tak tam dát glowstone místo toho hroznýho dirtu, který tam je. Protože to už tam je možná i 30, možná i 40 dílů. A už mě to tam celkem začíná štvat. Takže to bude jako první věc, kterou my dneska uděláme. A abychom si odpočinuli od Witch Farmy, kterou jsme teď dělali docela často, tak jsem se rozhodl, že bychom mohli zase něco udělat tady u nás doma. Trošku si to tady nějak zvelebit, zkrášlit. Po případě konečně bychom si mohli přistavět nebo postavit jakoby tu naší spací místnost, kde budeme spát, nebo něco takového. To znamená dodělat to vrchní patro, který je teď v celkem zubožených stavu a asi taky takových 20, 30, možná i víc dílů je ve stejném stavu. To znamená, že tam je udělaná pouze dřevěná podlaha, potažmo strop. A myslím si, že teď máme nějaký 64. nebo dokonce 65. díl. A hele, tady už je glowstone, OK. 65. díl a furt nemáme kde bydlet v podstatě, protože tohle je místnost pouze na portál. A vlastní bydlení by mělo být někde tady nahoře, ale zase nechci příliš vysoko, to znamená, máme takových 12, 13 bloků, vejš bych nechtěl jít, abych vlastně se nedostal nad, i když koukám, tady stejně je 143 LC. No to nevadí, každopádně Gunpowderu máme už teď tolik, že nevím, co s ním. Takže to je první věc, kterou jsem chtěl udělat, a to dodělat tadyhle to, kde rozbít rukou portál. Asi ne, že? A potom jsem přemýšlel, aby tam nahoře nebyla už taková velká plocha, tak bych chtěl zkusit nějakým způsobem zredukovat tuhle tu věžičku. A to tak, že bych... To můžeme udělat, nebo zkusit to udělat, možná v tomhle díle taky, ale asi to budu mít trošku prostřihaný, protože to bude trošičičičičku náročnější pro mě, než obyčejný díl. Tak, jsem se musel napít. A asi bych to udělal 5, můžu to udělat, to je 1, ne, to je 1, 2, 3, 4, 5, 3, to nevíde. Takže musíme udělat 1, 2, 3, 4, 3, 2 a 1 by měla být ťopka, to by mělo už tak nějak být. Ale nejdřív to musíme odstranit, abychom to mohli znova postavit. Takže já to odstraním a budu zpátky. Takže trošku jsem to tam pobořil a teď jsem tam viděl ještě taky je torče. To nevadí. A došel jsem si rovnou i pro materiál.
To znamená, jak jsem to říkal, že bychom to udělali 1, 2, 3. Nebo uděláme 3, 3. Teď je to 1, 2, 3, takže 4 uděláme. To znamená, to je tahleta úroveň. Tak, toto odkopem, toto odkopem. A já jsem si nevzal schody určitě, ale vzal jsem si crafting table. Juhu, tam Muriel se poučil, že když se něco dělá, tak je k tomu třeba crafting table. OK, takže uděláme nějaký schody. A ty schody jsem si ho dal zrovna blbě, ten crafting table. Protože tam to je jedna, druhá, třetí, čtvrtá, že bychom to dali ty schody jakože takhle. Což by znamenalo, že bychom tady přišli o okno. Což nevím, jestli by mě vadilo, ale myslím si, že spíš asi ne. Takhle, takhle. Aby to udělalo takový rantlík. Tak. Teď bych to dal spíš takhle, takhle a takhle. A teď mi vlastně můžeme začít stavět tady. To znamená, že to uděláme jedna, dva pro začátek. To bude vypadat asi hodně divně. A tady to je takhle. OK. A teď už vidím, že to je, je to symetrický, ještě zatím. A takže my ještě půjdeme takhle o jednu výš. Pak se podíváme, jak má, jakou máme situaci nad sebou. Aha, my už jsme skoro tady. Takže, jak to tady teď zaobalit? Každopádně budeme potřebovat určitě víc schodů, takže si ještě nějaký uděláme. Tak a tady bych to tohle zrušil. Co to udělá? Udělá to takovouhle hrůzu. To není zrovna moc pěkný. A co když sem dáme schod, tak ten udělá menší hrůzu, ale i tak to bude ošklivý. Nevadí. To se potom nějak vymyslí. Tak a tady bych to udělal takto. Takhle, takhle, že jo? Tak a tady to takhle zkosíme. Ale to jsme tady úplně jinak. Takže to nebude jen tak to udělat. Počkat, tady jsme takhle zkosený a teď, když to uděláme takhle, tak to nevíde, tak jak bych si to představoval. Takže počkat, jak my to tady musíme udělat? Jak my to tady musíme udělat? Nebo to uděláme, no ono to totiž tady by to nemělo být tady, ale mělo by to být jakoby o jednu dovnitř ještě. Toť ten základní problém. Takže my to uděláme asi takhle a takhle. Tak, tohle to tady normálně nebude. Tak. A teď to potřebujeme tohleto nějakým způsobem nahrnout dopředu. To znamená, že když to uděláme takhle, takhle a takhle, tak by to nemuselo dopadnout úplně nejhůř. Tak a tady nahoře bychom to mohli udělat takhle jednoduše.
Ups, kam až jsem tě dal, pane bože? Asi takhle. Tak, teď odkopeme to, co tu být nemusí, což není nic. Zrušíme to, co tady být nemá. To znamená, že asi zrušíme tady to okno. A pak budeme muset řešit nějak, jak to udělat z vrchu, aby to nevypadalo takhle příšerně. Teda z vrchu zvenku jsem chtěl říct. Tak, tady to v podstatě zůstane takhle nějak jakoby stejný. S tím rozdílem, že tady mají být ještě nějaký bloky. Jo, oni tady ty strany vlastně budou vždycky jiný, to je pravda, protože ta věžička není... hele, ze spoda je stejný dřevo, takže to bude muset, uděláme to takhle nějak, aby to aspoň trošku odpovídalo tomu, jak to vypadá. Tak, a tady uděláme schod. OK, takže nám to vytvoří jakousi takovouhle nějakou místnost a tady už nemůže být, že? Tady by to muselo být jedině takhle to okýnko a to by taky nemuselo vypadat špatně, aspoň by tady bylo nějaký okýnko. Takže bychom to možná mohli takhle nechat, ale budeme se muset podívat ještě zvenku, jak to vypadá, respektive napřed nahoru. Protože takhle zevnitř si myslím, že to vypadá trošku líp než předtím, ta věž. Nebo aspoň není tady takový zbytečný velký prostor. Takže, co my teď musíme odkopat, je tohleto všechno. Tak, to se odkope do kša. Pravděpodobně i tohle a tohle. A tohle to taky ještě, a já nemám sekerku. Sekerečka maličká, ale já ji nemám. Ale mám tu crafting table, dokonce dva, takže si uděláme aspoň tuhle tu dřevěnou. Lepší dřevě, teda dřevěná, železná jsem chtěl říct. Tohle to tady asi potřebovat nebudeme, lopatku na střeše teď momentálně. Tak úplně jakože asi. Takže odkopat. Že dneska bude zase takovej budovatelský díl, protože jsem si říkal, že už by bylo třeba tady něco zase hodnotného vytvořit. Tak, tady ty jsou tady taky zbyteční. Tohle. Tak, teď by to tady mělo být tak nějak do čtverce s tím, že ty bys měl být taky dřevěný a nejseš. Tak, teď by tady neměly být určitě tyhle ty dva. A ty tu seš zapotřebí, nejseš tu zapotřebí, fajn. To je taky dobře. Tak, teď jsem se asi tady hopsnul do pasti. Ale to nevadí, s tím se dostaneme úplně jednoduše. Tak, OK, takže to by bylo toto. A teď my potřebujeme... tohle to tady je taky jaksi zbytečné teď. A ty tady budeš taky určitě potom jinak. To znamená, že i tohleto je tady úplně na nic teď. Vlastně celý tyhle ty dva sloupečky, ty už tady, jo, ty už tady musíš být. Ale celý tyhle ty dva sloupečky až po nevím kam. Aha, tady už jsou schody. OK, takže tady už to musí být a se musíme zpátky dodat schody, které tu byly takhle. Tak, to znamená, že teď nám to zevnitř vypadá takto.
A pro to, aby to vypadalo tak, jak chceme, tak musíme udělat jednu jednoduchou věc a to. Budeme to muset... Ježiš, já jsem zase tady pod těma. Takže my budeme muset odstranit ještě tyhle ty věci. Tak. Tak a tady to je normální. A vzít si určitě schody. A vezmeme si housleby, to je jedno. A musíme to dotáhnout tady, tady, tamhle, takhle, takhle. A tady bych dal takhle slep. Tak, to by mělo být zabezpečení vlastně, tak nějak, aby to trošičku vypadalo. Tak, teď je o to. Tadyhle to bylo takový prostorný, ale mělo to příliš místa. Tadyhle to je méně prostorný, ale nevím, jestli se mi to úplně jakože líbí. Ještě bych dal asi pressure plate sem, aby se tam dalo chodit z obou stran. A potom by to teoreticky mohlo být. Takže to by bylo tohle. Teď se na to musíme jít podívat zvenku, co by se s tím dalo tady udělat. Tak, jak my to tady máme? My tady máme vždycky vrstvu tady toho, což vede takhle kolem. Došli. Tak. To znamená, že teď je tady navíc i tohleto celý. OK. A semka bychom mohli možná dát místo toho dřeva tohle. Tím pádem by tu nemuseli být tyhle ty dva, ale tyhle ty dva tu stejně musí být, takže je to úplně jedno. Takže je tu necháme a budeme potřebovat tyhle schody, kterých jsem zachránil nějak strašně málo, koukám. A ty nahážeme opět zpátky takhle na svoje místo, to znamená sem, sem. A takhle. Tak a semka to potom tady to taky tak nějak vymňouknem. Takhle vyskočíme. Tak, teď jde o to, jak to bude vypadat ze spoda, takže se dojdeme podívat dolů. A já bych když tak, protože takhle zevnitř mi to přijde takový, jakoby... Oh, počkej, ještě nepadej dolů. Tady by možná taky šli udělat okýnka, nebo tamhle už to nepůjde. A když to tam vykopnu, tak už to tam pak nedám. OK, takže napřed se podíváme takhle ze spoda, to znamená ze spoda tamhle odsaď úplně. Hraje nám hudbička, nám hraje krásná. A potom, už jsem úplně zapomněl na to, co jsem dělal v offscreenu, to jsem vám taky chtěl ukázat. Takže tady odsaď to neuvidíme, OK. No, tady odsaď to taky není moc vidět. Takže si to oblítneme. Tak, vypadá to takhle. A teď jde o to, co my s tím ještě dokážeme udělat, aby to vypadalo trošičku líp. Určitě by to chtělo dodat nějakou střechu. To znamená, že to budeme muset udělat tady z nějakého tohohle dřeva. A střecha bude muset být vlastně tady nad tím celým a potom bude muset být ještě tady takhle. No, tak to bude oříšek, jak to budu dělat. Každopádně, to bych prozatím nechal. Rozhodně se mně to bude líbit víc než takhle. A tady nahoře ubude vlastně taková ta obrovská plocha a zůstane nám tady v podstatě jenom ten střed, takže to bude v pohodě. A další věc, co jsem já tady udělal,
Tak je, ještě jsem se chtěl podívat, jestli na té mapě. Není tam vidět, je to příliš velký rozlišení tady. A oni ještě nejsou updatovaný ty mapy vůbec. Aha, tak to budu muset asi vzít tam a updatovat ji. Jak to z toho dostanu? To musím rozbít. Jo. Ach, bože, bože, bože. Tak, počkej, ty se sem vrať. A tu mapu mám kde? Tu mám tady. Takže, jo, to tam budu muset dojet a updatovat to. Já jsem právě myslel, že se to updateuje samo. Tak nic, tak se tam vrať a až někdy tam budu mít cestu, tak tě updateuju. A co jsem já tady udělal v offscreenu, tak jste si asi všimli těch hliněných konstrukcí. Ty jsou nepřehlédnutelné. A konečně přišly v užitek tyhle ty výstupky, které jsem tady měl takhle už předplánovaný a naplánovaný kdysi dávno. A z toho důvodu taky bych chtěl zredukovat tadyhle tu velkou stavbu, aby tady byly jenom tyhle ty věci. A začal jsem se stavbou mostu, respektive spojovníku mezi těmahle dvouma věžema. A tady potom takhle povede cesta tamhle tím směrem. A jak jsem říkal, tak tady takhle někde vždycky budou ty super vesničani, pokud se nám nějaký podaří najít. Tadyhle ty dvě lampy jsou napojeny na ten redstone, ale daylight senzor, který vlastně to v noci rozsvící, což uvidíme, to bychom možná mohli počkat. To je jeden design. Buď to takhle. A tady mě krásně rostou vajny, po kterých si když tak potom budeme moct vylíst nahoru, na tu věžičku a rozhlížet se. A nebo tady je druhá možnost, a to jsou takhle tyhle ty redstone lampy. Ještě se tam neudržím. A ty jsou takhle jenom na těch redstone blocích, ale myslím si, že mnohem lepší je tadyhle to, že je to takhle schovaný celkem a svítí to taky. Potom tady jsou takhle jakože koberce, jsem si sem dal jenom, protože jiný barvivo si zatím tak nějak nemůžu dovolit, který by se sem hodilo. A potom jsou tady takhle úplně jednoduchý schody, který jsem dělal asi hodinu, možná i víc, protože jsem si tady musel postavit takhle pilíř a vlastně, abych se dostal takhle ze spoda, bych se dostal ze spoda na ty schody a udělali takhle nějak takový přechod tady odsaď sem. Takže myslím, že to se docela povedlo. Ani to nevypadá nějak příšerně. A vlastně nám to umožňuje, v budoucnu nám to bude moci pomoci, ano, přesně, už zase začínám rýmovat, k tomu, abychom tadyhle tu stavbu uprostřed nějak využívali aktivně jít, protože to nechám jako jediný přístup tady na to horní patro, prostě bude z téhle budovy. Zatím teda to mám tak v plánu. Takže pokud budete chtít k těm super vesničanům, tak budete muset jít tady přes tu budovu a projít si to tady takhle. Tady bych možná teď mohl... Proč tady jsou ty torče? To tady je taková tma. Možná bych tady mohl odstranit ty halfslepy z podlahy. Tak, protože si myslím, že tu je světla dost. Podle mě. Po případě bychom mohli dát glowstone takhle semka, protože teď to tady bude schovaný. A aby tu bylo víc světla, tak ho dáme sem, ten glowstone. Jo, to by šlo. On je tady sice jakože ve stropě někde. Jo, tady. Ale tohle to bude blíž a dosvítí to dál. Takže to by byly updaty, které jsem tu dělal. Kam šel ten blok? To jsem ho sebral už. Asi jo. Tak a já vás teď vypnu, podívám se, kolik jsem toho nahrál a co když tak vystříhám a když tak bychom se vrhli ještě na střechu tady toho zvenku. Takže zatím ahojte a já se jdu podívat, kolik toho máme natočení. OK, takže máme natočených nějakých 25 minut, počítám s tím, až to sestříhám.
Takže takhle vám ukážu, jak vypadá ten mostík v noci, jak je pěkně osvětlený. A zkusíme se ještě v rychlosti na těch 5-10 minutech vrhnout na tu věžičku. A myslím, že takhle vypadá ten most celkem pěkně. Možná ho ještě ježišmarjá, teď jsem vám zase zahučil dolů. To už se mně stalo tolikrát, že jsem to prosvištěl jak mobové prostě až úplně dolů a umřel jsem tam. Až se mně to vůbec nelíbí, asi tam s tím budu muset něco udělat. Takže, vyhopskáme se tady. Ježišmarjá, proč toho stavíš tolik tam, ne? Já vím, že teď máš hlíny strašně moc, od té doby, co jsi zbořil celý Swamp Biome, ale zase s tím nemusíš tak plýtvat a strejde skeleton. Myslíte, že nás schodí? No, myslíte, že nás schodil. Ne, já jsem tady. No, tak to nevadí. Tak aspoň se podíváme. Podíváme se tady, jak nám funguje naše Witch Farma. Možná by tu i nějací mohli být. Teď zrovna spadli dolů. Takže to vidíte, že nám to krásně funguje. Jinak tady mám, myslím, někde mapu. Ano. A mapu. Ach, bože můj. Omlouvám se, ale nedoporučuju, když zařizujete byt a takové věci kolem, natáčet, protože vás bude neustále někdo rušit. Tak, co jsem to chtěl? Jo, chtěl jsem vám ukázat,